Ne, nebudu kázat v roušce, ale když půjdu ven, tak si ji vezmu. Noste roušky. Má to smysl. Sestry a bratři, milost vám a pokoj od Boha Otce našeho i Pána Ježíše Krista. Amen. Hospodin říká, všechna má dobrota přejde před tebou a vyslovím před tebou jméno Hospodin. Smiluji se však, nad kým se smiluji a slituji se, nad kým se slituji. Amen. Budeme zpívat žalm 33. Thank you.
Modleme se. Hospodine, Pane nebe i země, vzýváme tě a voláme, vstup do našich domovů v Duchu svatém. Zjev nám své slovo v Ježíši Kristu. Posilni nás chlebem života a daruj nám svůj pokoj. Naše duše je neklidná, naše mysl horečně pracuje a naše srdce se upíná k tobě. Vyznáváme, že v nikom jiném není spásy, leč v tobě a v oběti Pána Ježíše Krista. Vyznáváme, že naše zbožnost je jako pára nad hrncem, která se vždy na okamžik ukáže a pak zmizí. Ale teď nás tíseň a úzkosti táhnou k tobě a my se modlíme, abychom svému strachu nepropadli a nepřemohlo nás zoufalství. Pane, ty se díváš na lidi z nebe, sleduješ lidské stezky, víš o každém z nás, kde jsme a jak na tom jsme. Posilni naši víru v tebe. Dej nám, ať ti ve všem důvěřujeme a na tvou milost se celé spolehneme. Víme, že máš pochopení pro naši křehkost. A proto tě všichni prosíme, Pane, smiluj se. Kriste, smiluj se. Pane, smiluj se. Amen. Přijměte slovo milosti. Nebojte se a nemějte strach, neboť sám Hospodin, tvůj Bůh, jde s tebou. Nenechá tě klesnout a neopustí tě. Amen. Budeme číst z druhé knihy Samuelovi, z 24. kapitoly, první čtyři verše a 10. Hospodin znovu splanul proti Izraeli hněvem a podnítil Davida proti ním. Jdi, sečti Izraele a Judu. Král poručil Joábovi, veliteli vojska, který byl s ním. Obejdi všechny izraelské kmeny od Danu až k Beršebě. Spočítejte lid, chci znát počet lidu. Joáb králi namítl. Nechť Hospodin, tvůj Bůh, zvětší lid, jak chce, třeba 100krát. Kéž na vlastní oči to můj pán vidí, ale proč král, můj pán, o to tak stojí? Královo rozhodnutí bylo však pro Joába a velitele vojska nezvratné. Joáb z veliteli vojska vyšel od krále, aby sečetli ten lid Izraele. Ale potom měl David výčitky svědomí, že dal lid sečíst. David volal k Hospodinu. Velmi jsem zhřešil, že jsem to učinil. Nyní, Hospodine, sejmi prosím ze svého služebníka vinu. Počínal jsem si jako veliký pomatenec. Tolik bylo prvního čtení. Následuje píseň 402. Komu milo spasení. Thank you.
Sestry a bratři, základem kázání je 24. kapitola 2. knihy Samuelovi, kde čteme příběh o Davidově sčítání lidu. Už v prvním čtení jsme slyšeli z té 24. kapitoly 1. 4. a 10. verš. Já budu pokračovat ve čtení od verše 11. do 16. Ráno, když David vstal, stalo se slovo Hospodinovo k proroku Gádovi, Davidovu vidoucímu. Jdi a promluv k Davidovi. Toto praví Hospodin. Předkládám ti trojí. Jedno z toho si vyber a tak s tebou naložím. Gád přišel k Davidovi a oznámil mu. Má na tebe dolehnout 7 let hladu ve tvé zemi? Nebo chceš 3 měsíce utíkat před svými protivníky, kteří tě budou pronásledovat? A nebo má řádit ve tvé zemi po 3 dny mor? Nuže tedy rozvaž, co mám vyřídit tomu, který mě poslal. David Gádovi odvětil. Je mi velmi úzko. Nechť tedy prosím padneme do rukou Hospodinu, neboť jeho slitování je nesmírné, jen ať nepadnu do rukou lidských. Hospodin tedy dopustil na Izraele mor od toho jitra až do určeného času. I pomřelo z lidu od Danu až k Beršebě 70 000 mužů. Tolik slovo písma svatého. Milí přátelé, nerad vybírám texty pro kázání, které tak nějak příliš okatě korespondují s aktuální situací posluchačů, protože to se pak člověk snadno nechá strhnout ke znásilnění biblického textu a lehce vnáší do Bible to, co tam není. Na druhou stranu, jsme-li si tohoto nebezpečí vědomi, je dobré hledat v Bibli paralely k tomu, co zrovna prožíváme, protože nám to Bibli tak nějak zpřítomňuje a činí její zvěst aktuální. Nuže, dnešní text hovoří o zákeřné epidemii moru, kterému v Izraeli padlo za oběť 70 000 mužů. Udivující je zejména rychlost, s jakou se nemoc rozšířila za pouhé 3 dny. Ještě nedávno bychom takové informaci ani moc nevěřili. Nicméně důležitější je, do jakých teologických souvislostí Bible tuto událost zasazuje. Předcházející 23. kapitola se zmiňuje o 30 Davidových bohatýrech, což byli charizmatičtí a nadaní bojovníci, skrze něž Hospodin vysvobozoval Izrael od nepřátel. Tuto zmínku je třeba správně pochopit. Znamená, že Izraelci vždycky vítězili tehdy, když se spoléhali ne na početnou armádu, ale na Hospodina a jeho věrnost. Ať už to bylo za Mojžíše, Jozua, Gedeona nebo Davida, královský zákon, uvedený v Deuteronomiu v 17. kapitole, říká, ustanovíš nad sebou za krále jen toho, koho si vyvolí Hospodin tvůj Bůh. Avšak, ať nemá mnoho koní a ať neuvádí zpátky lid do Egypta, aby měl více koní.
Také ať nemá mnoho žen, aby se jeho srdce neodvrátilo od Boha. A ani stříbra a zlata, ať nemá příliš mnoho. A prorok Jeremiáš dokonce řekne, proklet buď muž, který doufá v člověka, opírá se o pouhé tělo a srdcem se odvrací od Hospodina. Kdybychom to chtěli zhrnout do jednoduché věty, pak v pozadí stojí myšlenka, že síla lidu není ve vojenské moci a v ekonomické síle, ale v jeho víře. Není v počtech, ale v hodnotách, které lidé vyznávají. Není v síle těla, ale v síle ducha. Tyto základní věci je potřeba si říci, než se pustíme do samotného výkladu dnešního textu. V následující 24. kapitole čteme, že se král David rozhodl provést sčítání lidu. Kdybychom neznali ony souvislosti, které jsme si před chvílí uvedli, nepochopili bychom, co je na takovém činu špatného. Sčítat lidi, to je prostě statistika, která sama o sobě není ani špatná, ani dobrá. Je prostě suchá. Ale my musíme zkoumat pohnutky, které Davida k tomuto kroku vedly. Teprve ony pohnutky jsou tím, co se dostává do rozporu s Hospodinovým zákonem. Pro Davida jakoby přestalo být důležité, čemu lidé věří. Nýbrž bylo pro něj důležité, kolik jich je. To je částečně i slabina dnešní demokracie. Že vítězí nikoliv myšlenka, nýbrž většina. Vítězství je prostě v počtech. Vítězí ten, kdo má více voličů, kdo má více zákazníků, kdo má více zhlédnutí na internetu, více lajků na Facebooku. A už je lhostejno, zda jde o myšlenku dobrou nebo zhoubnou. Proto Bible učí, že je důležitější, aby člověk vyznával pravé hodnoty, spoléhal na Hospodina a neopíral se o lidské masy. V Biblii dokonce čteme, nepřidáš se k většině, páchá-li zlo. Jenže král David chtěl vědět, zda se může spolehnout právě na ty počty, na voličskou základnu, na početnou armádu a ekonomickou soběstačnost. Lidem se prostě zdá, že spoléhat na Boha je v dnešní době hodně naivní a že síla je přece v člověku a v jeho schopnostech. A tak král David vydá pokyn ke sčítání lidu. Zavolal si svého armádního generála Joaba a poručil mu. Obejdi všechny izraelské kmeny od Danu až k Beršebě. Spočítej lid, chci znát počet lidu. Tedy jaká je nás síla? Slouží ke cti Joabově, že mu v té chvíli v mysli zablikala červená kontrolka a on králi namítl, nechť Hospodin tvůj Bůh zvětší lid, jak chce, třeba stokrát, kéž na vlastní oči to král můj pán vidí, ale proč král můj pán o to tak stojí? Joab přesně vyjádřil to, co už jsem naznačil. Je třeba zkoumat pohnutky, které Davida k tomuto kroku vedly. Proč David tak stojí o to vědět,
kolik má bojeschopných mužů. Proč tak dá na statistiky, volební odhady a průzkumy veřejného mínění? Proč se tím nechává uhranout? Bible to hodnotí teologicky jednoznačně jako nedůvěru Hospodinu. Ale může za to David? Pozornému čtenáři jistě neuniklo, co říká první verš. Hospodin znovu vzplanul proti Izraeli hněvem a podnítil Davida proti ním. Jdi, sečti Izraele a Judu. Že by sám Hospodin pokoušel Davida k porušení svých přikázání? To je divné. Bible však tímto způsobem vyjadřuje jednoduchou pravdu, že jaký lid, takový král. Davidovo sčítání je jakýmsi božím trestem za to, že celý lid odpadl od důvěry v Hospodina. Proto čteme, že Hospodin vzplanul proti Izraeli hněvem a podnítil Davida k takovému kroku. Brzy však mají Izraelci na vlastní kůži pocítit, že spoléhání na masy a na bojeschopnost a na ekonomickou prosperitu a na vysoké HDP, prostě na zdraví a sílu, je liché a pomíjivé. Je velmi zajímavé sledovat, jak si dál počíná král David. Písmo svaté totiž nezastírá poklesky ani těch největších biblických hrdinů. Státnická velikost krále Davida je však v tom, že on si své poklesky uvědomí a dovede se z nich poučit. Už ve chvíli, kdy se David dozvídá výsledek sčítání, uvědomuje si svou chybu a my v zápěti čteme: ale potom měl David výčitky svědomí, že dal lid sečíst. David volal k Hospodinu: velmi jsem zhřešil, že jsem to učinil. Nyní, Hospodine, sej mi prosím ze svého služebníka vinu. Počínal jsem si jako velký pomatenec. Jsou politici, kterým jde jen velmi těžko přes pusu slovíčko odpusťte mi. A někteří to za celý svůj život nesvedou vůbec. David však sám sebe nazývá pomatencem a prosí Hospodina o odpuštění. A Hospodin mu odpouští. Zbývá však ještě uvést vše na pravou míru. Aby lidé už jednou konečně pochopili, jak se věci opravdu mají a že, jak píše apoštol Pavel, nezáleží na tom, kdo chce, ani na tom, kdo se namáhá, ale na Bohu, který se smilovává. A tak Hospodin dává králi na výběr ze tří možností poučení. Má na tebe dolehnout 7 let hladu v tvé zemi? Nebo chceš 3 měsíce utíkat před svými protivníky, kteří tě budou pronásledovat? A nebo má řádit ve tvé zemi po 3 dny mor? Těžká volba. A David vyznává: je mi velmi úzko. Nechť tedy, prosím, padneme do rukou Hospodinu, neboť jeho slitování je nesmírné, jen ať nepadnu do rukou lidských. Lidé totiž dovedou být velmi krutí. Upadnout v nemilost u hladových a frustrovaných lidí, to může být pro krále, který 7 let nedovede lidem zajistit chléb, zcela likvidační. Upadnout do rukou nelítostných nepřátel je neméně zlé. David si uvědomuje,
že lépe je padnout do rukou Hospodinu, protože u něj je alespoň naděje, že bude hnut lítostí. Hospodin tedy dopustil na Izraele mor od toho jitra až do určeného času. I pomřelo z lidu od Danu až k Beršebě 70 000 mužů. Pak vztáhl anděl svou ruku nad Jeruzalém, aby v něm šířil zkázu. Ale Hospodina pojala nad tím zlem lítost. I řekl andělu, jenž šířil mezi lidem zkázu, dost již přestaň. Hospodinův anděl byl právě u humna Aravny Jebuzejského. Přesně to trasovali. Co se tam tenkrát stalo? David vystavil na humně Hospodinu oltář, na kterém obětoval oběti zápalné a pokojné. Aravna Jebuzejský, kterému to humno patřilo, a který podle jména byl asi nějaký šlechtic, když viděl, co se v Izraeli děje, nabídl králi zdarma jak humno, tak dobytek k obětem a jako dříví dokonce vlastní hospodářské nářadí. To je při katastrofě takových rozměrů jistě chválihodné nabídnout zdarma své humno jako humanitární gesto. David se ale pochlapil a řekl, ne, koupím to od tebe za plnou cenu. Nikdo přece nebude dotovat krále. Přece Hospodinu svému Bohu nepřinesu oběť, která by mě nestála ani korunu. Oběť, která člověka nic nestojí, není oběť. Tím, že David Aravnovi zaplatil, vzal fakticky vinu na sebe. Postavil Hospodinu oltář a přinesl zápalné i pokojné oběti. Zápalná oběť, která byla celá spálena, takzvaný celopal, vyjadřuje celostné sebevydání Bohu. A oběť pokojná vyjadřuje díky a chválu za Boží pokoj. To vše přinesl Bohu David. Nakonec pak čteme, Hospodin vyslyšel modlitby za zemi a tak se ta rána od Izraele odvrátila. Z textu není úplně jasné, zda Davidova bohoslužba byla důvodem či následkem zastavení morové rány. Je však rozhodně obrazem jeho obnoveného vztahu s Bohem. V této souvislosti připomínám slovo apoštola Pavla, které je zvláště dnes zjevně aktuální. Vybízím vás, bratři, pro Boží milosrdenství, abyste sami sebe přinášeli jako živou, svatou, Bohu milou oběť. To ať je vaše pravá bohoslužba. Kdo by to byl řekl, že i dejme tomu takové šití roušek pro potřebné, může být bohoslužbou, která nám není v této době odepřena, ale naopak jsme k ní vyzýváni. Bratři a sestry, sledovali jsme příběh jednoho slavného krále. Ale jeho sláva nebyla v moci, ani v početné armádě, ani v penězích, ani v bohatství. Byl chybující jako každý člověk. Jeho velikost byla ve schopnosti činit pokání. A Bůh má prostě pro kající hříšníky slabost. Mějme i my naději a slitování pro všechny chybující a hříšné a pyšné. Mějme naději pro sebe i pro druhé. Modleme se.
Pane Ježíši Kriste, ty ses obětoval za nás. Sám sebe jsi zmařil pro naši záchranu. Dej, ať i my jsme schopni přinášet oběti, poučit se ze svých chyb, činit pokání, mít slitování pro všechny hříšníky a mít naději pro sebe i pro všechny, kteří jsou kolem nás. Amen. Svoji víru vyznáváme takto. Věřím v Boha Otce Všemohoucího, Stvořitele nebe i země. I v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, jenž se počal z Ducha Svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponciem Pilátem, byl ukřižován, umřel a byl pohřben. Sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí po pravici Boha Otce Všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení těla a život věčný. Amen. Budeme teď zpívat píseň 192. Dobře staví, kdo zná a ví. Zborová oznámení jsou tato. Z důvodu trvání nouzového stavu v České republice
Vysíláme bohoslužby prostřednictvím internetu, a to na YouTube i na sborovém webu. Záznam si můžete potom prohlédnout kdykoliv dodatečně. Stále existuje také možnost přečíst si kázání i v textové podobě. Děkujeme za všechny zpětné reakce na naše vysílání. Velmi si vážíme vaší podpory. Od této neděle budeme vysílat bohoslužby pravidelně už od 9 hodin. A to proto, abyste případně mohli sledovat i bohoslužby vysílané Českou televizí v 10 hodin na ČT2. Dnes bude při televizních bohoslužbách kázat synodní senior Daniel Ženatý. Na celocírkevním webu je nyní nově sekce nazvaná Církev doma. Jsou tam k dispozici texty, videa i rozhlasové nahrávky. Veškeré informace o televizních přenosech bohoslužeb najdete také na celocírkevním webu. Bohoslužebná shromáždění letos nebudou ani o velikonočních svátcích, ale sváteční bohoslužby budou, přesunou se na internet. Vezměte prosím na vědomí, že jarní sborový časopis, který vyšel tiskem ještě před vyhlášením nouzového stavu, obsahuje již neaktuální informace o sborových a bohoslužebných shromážděních. Upravenou verzi si můžete stáhnout na internetu a aktuální informace čerpejte tamtéž. I během nouzového stavu probíhá postní sbírka diakonie naší církve, která je letos určena na podporu školky pro syrské a libanonské děti v Bejrútu. Svými dary můžete přispět bankovním převodem, jehož variabilní symbol najdete na webových stránkách sboru. Potřebujete-li od sboru nějakou pomoc nebo máte dotaz, můžete se telefonicky obrátit na faráře Josefa Hurtu. Sledujte také sborové i celocírkevní webové stránky a předávejte aktuální informace i těm, kdo nemají přístup na internet. To byla všechna sborová oznámení. Soustřeďme se k přímluvné modlitbě. Pane Ježíši Kriste, voláme k tobě jako církev rozptýlená, církev po domech a přece spojení tvým Duchem Svatým. Modlíme se jeden za druhého, za ostatní členy sboru, s nimiž se teď nepotkáváme. Myslíme na ty, vedle nichž v kostele běžně sedáváme a teď nemůžeme. Prosíme za ty, kteří jsou úplně sami, kteří nikoho nemají, kterým ani nikdo nezavolá, jak se mají, jak se jim vede. Prosíme za ty, kterým nemá kdo nakoupit, za ty, kdo prožívají úzkost a strach. Prosíme za ty, kteří si s něčím nevědí rady a jestli bychom jim třeba nemohli nějak pomoci. Prosíme za lidi nemocné, kteří se bojí, aby se jim k jejich nemoci nepřidala ještě další nákaza. Moc se přimlouváme za zdravotníky, hasiče, policisty a všechny, kdo jsou denně v terénu a v kontaktu s veřejností. Chraň, Pane, zvláště ty, na jejichž práci závisí zdraví a pomoc pro potřebné. Modlíme se za lidi v ostatních zemích, například v Itálii či Španělsku. Prosíme za ty, kteří se pokoušejí současné dění nějak si po svém pro sebe vyložit. Prosíme, dej, aby nalézali posilu ve slovech Písma svatého a v kázáních kazatelů církve. Pane, prosíme za představitele naší země, za to, aby měli vizi, jak dál, aby zvládali náročné úkoly a tlaky, kterým jsou vystaveni.
Prosíme za církev, aby byla majákem, světlem, které ukazuje k tobě. Skrze tebe, Pane Ježíši, máme otevřený přístup k Bohu Otci Všemohoucímu a takto k němu smíme volat. Otče náš, kterýž jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Amen. Slova poslání jsou z epištoly Římanům z 12. kapitoly. Vybízím vás, bratři, pro Boží milosrdenství, abyste sami sebe přinášeli jako živou, svatou, Bohu milou oběť. To ať je vaše pravá bohoslužba. A přijměme požehnání. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Amen. Na závěr budeme zpívat píseň 177. Nuž Bohu děkujme.